Derniéra výstavy Svět kostiček. V sobotu 29. srpna proběhla na závěr výstavy oblíbené stavebnice Lego Svět kostiček v Městském muzeu v Mimoni komentovaná prohlídka. Výstavou návštěvníky provedl její autor inženýr architekt Petr Šimr, PhD. V rámci prohlídky proběhlo i slosování soutěže, která pro návštěvníky probíhala v průběhu celé výstavy. My jsme se dneska s kamerou vydali na derniéru sem do Městského muzea v Mimoni, abychom společně vlastně zakončili výstavu kostiček. Pane Šimre, vy jste vlastně autorem výstavy, vy máte na svědomí všechno to, co návštěvníci po dobu letních prázdnin mohli vidět. Jak se poměrně mladý člověk jako vy dostane k tomu, že skládá kostičky, skládá takové obrovské modely? Tak to je jednoduchý, když máte Lego jako vášeň, tak to už potom je hračka. Kdy jste začal skládat? Kolik vám bylo let? Určitě to bylo někdy v dětském věku. Tak samozřejmě jako první Lego jsem dostal ve 4 letech od rodičů. Během dětství jsem měl takovéto typické dětské pasivní skládání, ale aktivní sbírání jsem započal v nějakých 26 letech, kdy jsem ukončil magisterský studijní program a šel jsem na doktoranda. Tehdy bylo trošičku víc peněz, takže jsem si začal plnit své dětské sny, co mi tehdy rodiče nemohli koupit. No a nejdřív jsem začal vláčkama, pak domečkama, pak už šly lodě, hrady. No a dneska to je nějakých 7500 modelů. A to je jenom z Lega, protože já do toho začal dělat před 2 rokama i Českou stavebnici Seva a letos v březnu i Českou stavebnici Cheva. U obou těchto výrobců jsem momentálně designérem externím, takže navrhuju komerční stavebnice. Ale samozřejmě Lego je prostě pořád srdcovka a zatím u toho zůstávám nadále. Tak, já se teď přiznám, že to bylo strašně moc informací pro mě. Seva, Cheva, Lego. Jaký je mezi tím rozdíl? Já samozřejmě mám taky 2 kluky, ty mi tak nějak na tom Legu vyrůstali, ale co je pro vás tou prioritou, v čem se ty stavebnice liší? Tak samozřejmě, když porovnáte Lego s těmi českými stavebnicemi, tak Lego je fenomén celosvětový, je to originální značka, od které v posledních asi 2 nebo 3 letech kopírují různé čínské plagiáty, ať už Bimbao, co by, byť třeba tyto stavebnice mají svoje vlastní už i sady, ale Lego je prostě originál a je taky drahé. Minulý rok jsem od něj dost ustoupil razantně, protože už mě vadila ta politika obchodní právě té společnosti Lego. Zároveň začala být trošku větší konkurence v České republice a Česká republika, Česká kotlina je velmi malá na to, aby jsme se tady jako mlátili my konkurenti s Legem, byť jsme všichni na stejné lodi, ale každý to máme trošku jinak. Tak jsem rozjel českou stavebnici Seva, dokonce tady v Mimoni máte jednu z fabrik přímo výrobce pana Beneša a Láta, vlastně nebo pana přímo firmu Beneš a Lát, která vyrábí slévarenské věci pro automobilový průmysl, ale zároveň divizi hraček má v Suticích u Semil a tam právě vyrábí českou stavebnici Seva, která letos má 41 let na českém trhu, takže je to česká tradiční značka. A tady jsou i dokonce nějaké ty jejich výrobky na prodej. A česká stavebnice Cheva je takové opravdu levňoučké české Lego, dá se říct. Je to dost podobné jako Lego, nebo ten systém skládání je typu Lega, ale není to kompatibilní, mají svoje vlastní rozměry kostiček. A na té kvalitě je to i trošku znát, že to je z jiného materiálu vyráběné než právě to Lego. Protože Lego je z atlantického butadienu styrenu, kdežto Cheva a vlastně potažmo i Seva je polypropylen, je to vlastně granulát polystyrenu. Takže ta kvalita je tam malinko někde jinde, ale Seva je samozřejmě kvalitní stavebnice na to, že je česká, cenově dostupná. Cheva, ta kvalita, když to srovnám s Legem, tak je výrazně jinde, ale je to velmi dostupný prakticky herní prvek pro děti od nějakých těch 5-6 let nahoru. Vy jste zmínil, že máte nějakých 7500 modelů. Kde se to vůbec dá uchovat takové velké množství? No, doma se uchovává řádově tak 1/3, něco málo je ve zlatých fondech, které mám v takovém domácím sejfu, tam není elektrika, není tam moc světlo, ani aby prostě, kdyby náhodou mi začalo doma hořet, tak ať se to nedostane do téhle místnosti, protože jenom v té místnosti je Lego pomalu za milion. Zároveň těch 7500, no, ono to vesměs cestuje po těch putovních výstavách po republice. Kdybych to měl mít doma, tak musím vystěhovat i nájemníky z Patra a zároveň bych musel obsadit asi nějaký hangár ještě, protože mám fakt to je velký množství Lega. Vesměs jednu dobu jsem si skládal i nějaké modely sám. Tady nahoře máte toho panáka Mimoně. Teď nedávno vyběhlo Lego přímo se svojí vlastní sérií Mimoňové nebo Mimoni.
A ten Mimoň, co tam stojí nahoře s těma malýma prckama Mimoňovejma, tak ten vznikl daleko, daleko dřív, už asi před 4 nebo 5 rokama, když jsem tady tehdy dělal poprvé výstavu z Lega, tak ten Mimoň vznikl speciálně z mé strany právě pro tuhle tu výstavu. Už tehdy. No a ten nápad, dobře, nemůžu mít takové velké množství těch modelů doma, dobrý, vrhnu se na to, budu dělat nějaký putovní výstavy, ten nápad vznikl kde? Úplně čirou náhodou, kdysi, když jsem ještě aktivně dělal projekční činnost před nějakýma 6-7 rokama, dokonce vlastně ještě dřív, tehdy moje mamina starostovala u nás obci Loděnice. Já jsem dělal projekci, do toho jsem učil na vysoké škole, měl jsem toho relativně vícero a specializoval jsem se na textilní industriál ve středočeské kotlině, dá se říct tam u nás na Berounsku. Takže se k nám kdysi přijel podívat Tomáš Barták, hudební divadlo hnedle vedle. Zdravím, pokud mě sleduješ, Tomáši, ahoj. A tenhle ten člověk je fantastický právě přes tu hudební divadlo hnedle vedle. Bývalý učitel, pochází z krásného lesa někde tam nahoře u Klášterce na Tohří. A on tehdy přišel, povídá, hele, my máme v Klášterci na Tohří fantastický zámek, nechceš nám tam udělat výstavu z Lega? A já jsem tehdy měl nějakých 600 modelů, typerf jenom, a řekl jsem si, dobrý, tak pro tu srandu, do té doby jsem to měl fakt domaskovaný jenom v sáčcích, zazipovaný, neposkládaný, protože jsem fungoval na 12 metrech čtvereční v sklepě baráku mý mamky. No a slovo dalo slovo, dali mi na to půl roku, dali mi 2 místnosti, po půl roce jsem se tam měl podívat, už jsem to měl poskládaný a zjistil jsem, že 2 místnosti absolutně nestačí, takže nakonec výstava byla ve 3 místnostech a ve 4. v obrovské místnosti byla herna. A to byl můj úplně první samostatný pilotní projekt, kdy Svět kostiček vlastně vzniknul, kdy to začalo mít nějaké logo, začalo to mít nějaké jakoby iniciály, ičo a tak, takže a tehdy jsem si říkal, nebyla konkurence, bylo to fajn. Jediný, kdo byl konkurent, tak tehdy pan Křeček na Národní třídě, co má to soukromé muzeum Lega, on jich má těch stálých expozic po republice vícero. Ale svým způsobem já byl unikátní v tom, že to je putovní výstava. A postupem času, jak vlastně to zase na sebe začalo vydělávat, tak já jsem 90% těch příjmů otáčel zpátky do Lega, což vlastně dělám dodnes, a kromě loňského roku to už jsem trošku uvolnil pro ty finance pro české projekty. A pak si to začalo cestovat a musím říct, že ve chvíli, kdy jsem přišel na trh s českým projektem, který je unikátní, což je ta česká stavebnice SEVA, s níž mám už 3 rekordy v České knize rekordů od agentury Dobrý den a chystám 2 adepty na zápis do Guinnessovky celosvětově, což v té SEVě konkurenci nemám absolutně žádnou, notabene v té Chevě, ale to je ještě daleká cesta, než se vypracuju, vejš. A musím na rovinu říct, že ve chvíli, kdy jsem přišel se sebou na trh, tak najednou ty instituce, které si mě z 95% objednávají dlouho dopředu, mají třeba 3-4 roky rezervaci, tak začali sahat po těch českých projektech, Seva, Cheva. Mám v záloze ještě další 2, ale jsem vázán mlčenlivostí s výrobci, takže o tom nebudu mluvit. Tak musím říct, že o to Lego teď je menší zájem, naopak chtějí všichni tu Sevu, protože je neokoukaná a hlavně z ní dokážu tvořit nejenom já, ale i tamhle ta mladá kočka. Tak z ní skládáme prostě fantastické modely, které jsou teď momentálně k vidění na 5 místech po celé republice. Dneska nás čeká komentovaná prohlídka. Tak co bude obsahovat? Na co se mohou návštěvníci těšit? Tak pokud už vzadu za námi nějací návštěvníci čekají, tak určitě bych je seznámil s nějakou stručnou historií projektu Svět kostiček. Velmi okrajově bychom se podívali asi na historii některých těch modelů, které tady jsou vystavené. A asi bych mohl je seznámit i s takzvaným slovníčkem AFOLA. AFOL je z angličtiny Adult Fan of Lego, neboli dospělý fanoušek Lega. Ale předpokládám, že jsou tady i KFOLové, neboli Kids Fan of Lego, neboli dětští fanoušci, příznivci stavebnice Lego. A spíš se asi popovídáme o tom, když budou mít ty příznivci nějaké dotazy, tak já jim je rád zodpovím.